Tak pojď. Řekni. Co? Nejvyšší čas zjistit něco o tom Bishenem. Největší čas zjistit o tom... Nejvyšší. Nejvyšší čas zjistit něco o tom... A ještě jednou, protože mě to kecá, tak pojď teď. Nejvyšší čas zjistit něco o tom podezřelém. O Bishenem. Tak pojď. Nejvyšší čas zjistit něco o tom obvěšeném. Obvěšeném, říkáš obvěšeném. Největší čas zjistit něco o tom... Nejvyšší. Dobrý, děláš to dobře, pojď. Teď už to dáš, vidět to je těžký, já vím, pojď. Nejvyšší čas zjistit něco o tom podezřelém. Věšenem, já už na to nemám. To je normálně, ne, jak zvolenec. O přesném osudu jeho manžela dosud nevím. Jejího manžela, ne jeho. Teď jsme doma sami, tak se taky musíme o sebe sami postarat. Znám směješ, Lukáš, jak culínek, tyjo. To je vidět. Jsme doma sami, tak se musíme sami o sebe postarat. Bobe! Bobe! Já se zkouknu do kamery, pardon. Jo. Ty to nevíme. Ty vole, ale pojď ještě jednou, pojď ještě. To se mi líbí ten záběr na ty kytičky. Kytičky. Tak pojď. Tak pojď. Byla náhoda Mrs. Potůčkové pravdou sebevraždy, nebo jak to někdo... Co řekla? Áro, drž to. Tak teď už můžem, no, teď jsi zasla. To rozsvítila. No jo, jsem debil. Tak pojďte. A teď jenom si povzdechni třeba. Se na to celý zmiloval, mně se to líbí. Co mě řek? Já ne. Nemám věčit, já neumím věčit. Tohle uděláme z detailu, jak jakoby se posadíš. Já to nějak... Já prostě... nebudu věčit. Prostě... Nebo nějak prostě jako, že jsi trošku vyděšená, chápeš? Jo, to... To umíš. Jo, přesně tohle. Tak pojď. Jo, já jsem vyšel na další tu. Era jednoduše. Co to má? Ty jsi to napsala? Jo. Tak to seš dobrá. Jo, ještě by to možná chtělo zaostřit. Já mi to zaostřené. Rychlost, které nabourala do mohutného kmene, vymyštěla její tělo z vozidla na vzdálené pole. Zemřela na místě, než se na místo náhody dostali asi či z ohledu. Teď si to docela povedlo a ty si to tam natáčí. To se natáčelo. Po tragické ztrátě svých dětí časnečně vyhásl v těle paní Kubičkové plamínek života. Po tragické ztrátě svých dětí částečně vyhlásil v těle Mrs. Potůčkové. Ty se to taky nedá. Jak se sakra ta věc dostala do toho rybníka? David, ne ta věc. To jak? Lukáši, děkuju. Au? Thank you.
Musíš všem ukázat, jak máš svalnatý tělo, víš co? Tam, kde ji nebude nikdo hledat. Tam, kde ji nebude nikdo hledat. Tam. Dobrý, že tohle natáčím. Tak máme pohořící mouka. Vypadá to, jako kdyby tady ještě někdo žil. Je někdo žil. Raďko, nekoukej na ně moc radši. Celá creepy. Joč, jo, jak zasneš, tak ty propojem megas. A furt se dívej ještě, jako by se do toho prostoru divně, jo, jakože. Aby to vypadalo, že to navazuje. Normálně divně. Tak to dělá ten zvuk, ne, to vypadejte. Tak jasná to bude. Vypadá to, jako kdyby tady ještě někdo žil. Jsi to ještě jednou? Pojď. Ticho, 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 už jedem. Neřvi mi do toho. Jsem jen docela. Myslíš, že jenom zem. Tak pojď, tak se otoč. Pišti, jak jsi to dělal předtím? Ty kalhotky jsou fakt sexy. Ne, fakt jsou sexy, počkej, stůj. Jdeš do toho. Jak to vypadá? Kdo jsi pozdrav nebo kouřel? Ty, a pak já. Ne, hrozný. Brzy se to provalí, konečně zjistíš, co jsi zaslal. Proč to není tak velké, jak můj? Chceš ho do ruky? Počkej to! Ne, já jsem se toho pavouka! Prze jsou tam, kdo? Jsou tam? A já tě takhle objedu. A budeš pokračovat a takhle tě budu zabírat ze zadu. Podívně se jako hodně. No. Mamka. Právě ještě to dáme jednou. Je to dlouhý. To s tím teda nesouvisí, ale... Co? Mamka. Co zase udělal, tyjo, ten zmrt? Koj. Koči. Není to. To samotný ďábel. Když si Honza žádá o pozornost. Neboť nová moda. Neboť vypadá strašně. Ne, to nedělej. Takový úchyl. Miluju krtečka. Ty se nesmíš smát. Já vím.